Ahoj, jaký názor na to máš, že Michal končí v kouzelné školce? Budeš se nadále dívat na kouzelnou školku? A teď ahoj menší dotaz. Kouzelná školka, dřív byla podle tebe jaká? A teď je jaká? Vím, že v dnešní době je tam toho víc, je z Maňásku a tak. Vím, že tady na té fotce je Franta. A vím, že tam jsou další. A chci se zeptat, zda tě baví se na to dívat v dnešní době. Zda to je jakoby pořád ta stejná školka jako dřív, nebo je to jiná a lepší, nebo je to horší. Já jsem zvědavý na vaše komentáře, který budete psát pod tohle video. A jsem zdravý, no, co napíšete za váš názor. Takže mějte se hezky, dívejte se na kouzelnou školku a komentuj, lajkuj a odebírej tento YouTube kanál. Tady váš Kraken.